Ahojte, vítám vás u mého 5. videa. Moje jméno je Mario a v tomhle videu vám ukážu, jak se staví ladder. Takže na začátek je nejdůležitější si asi rezervnout pár bloků, s kterýma... nevadí. Bloko mě nevadí, pro z druhé strany, s kterýma pak budete pracovat. Takže základ je, že si bloky dáte co nejníž, aby se v něm prostě nedalo skákat, ale mohli byste se v něm hezky pohybovat. Spodní si dáte tak, aby se z něho nedalo vyjít. Nemusíte to dělat tak tenký, ale já už jsem si zvykl dělat takhle tenký, takže to tak budu stavit. Druhý uděláte úplně stejně. Jenom to prostě posunete spodní i horní trochu nahoru, tak aby se potom dalo vyjít. A máte z toho krásný dvouladder. Ladder je dobrý v tom, že zombici do něj musí chodit pouze po jednom. Když tam vlezou dva, tak se bloknou navzájem a vy si je jenom ustřílíte. Musíte si dávat pozor na to okno, jak si ho dáte, protože když si ho dáte trošku špatně, tak si tím můžete pokazit celý kemp. Teďka už si jenom dodělám takový okýnko a kemp bude hotový. Doporučuji vám si udělat o něco větší kabínku, protože hodně zombíků ráda prostě fišuje a pak se dáte lehce zabít, takže takhle by to mohlo stačit. No, už si jenom dodělám lehkou střechu a kemp je hotový.
Takže snad se vám video líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.